Now say with me, please. Řekni se mnou. When she had heard, když slyšela of Jesus, o Ježíši, came behind him, prošla ze zadu and touched his a dotkla se jeho roucha. Say that again, like Christians now. Řekni to teď jako like křesťanská církev, ne jak nějaký mom. All right, one more time. Ještě jednou. Když uslyšela o Ježíši, prošla k němu davem ze zadu a dotkla se jeho roucha. Amen. Amen. Now, if it is you here in Europe, kdybyste to byli vy tady v Evropě, I don't think you would do that. Podle mě byste to neudělali. But what touched my heart so much is this. Co mě se hodně dotklo, she heard of Jesus. Bylo, že ona uslyšela o Ježíši. You see, what you hear of Jesus, víš, to, co o Ježíši uslyšíš, makes all the difference in the world. To je to nejdůležitější, to je ten rozdíl. Your faith, tvoje víra in God, v Boha, depends on what you heard about God. Stojí a padá s tím, co jsi o Bohu slyšel. You have to understand that. Musíš to chápat. You cannot have faith more than what you heard. Nemůžeš mít víru větší či nad rámec toho, co jsi slyšel. You can't go beyond that. Nemůžeš se dostat dál. The Bible says, Bible říká, faith comes. Víra přichází by hearing, ze slyšení, slyšení the word of God. Božího slova. Let's say for example she met a Catholic nun. Řekněme, že by se seznámila, potkala s katolickou jeptiškou. She would not go to She wouldn't believe for healing. Tak by nevěřila v uzdravení. She wouldn't expect a miracle. Tak by neočekávala zázrak. She wouldn't hear a Mormon. Co kdyby slyšela něco od nějakého Mormona? From Mormon or from Jehovah's Witness. Nebo od Jehovisty. Or even from Baptist. Nebo od Baptisty. She wouldn't have that kind of expectation. Tak by žádná taková očekávání neměla. Because your faith depends on what you heard. Protože tvoje víra záleží na tom, co jsi slyšel. So the miracle was with the person that told her about Jesus. To znamená, že zázrak způsobil člověk, který jí o Ježíši řekl. If she met the Baptist, kdyby se potkala s někým jako baptista, they would tell her, tak by jí řekli, he used to heal. Jo, to on dřív uzdravoval, ale dnes už. Yes, of course. No jistě. If he met Jehovah's Witness, kdyby se potkala s Jehovistou, he would say, well, ten by řekl, you know, no jo, he used to be here, you know, Jesus. Ježíš, jo, ten tu chodil. But now, if you want to be saved, join the Watchtower organization. Ale dneska jediná spása je v tom, že se přidáte k naší správě, s naší strážní věži. If he met a Catholic nun, give her a chaplet. A katolická jeptiška by jí třeba dala krucifix. And then a cross. Růženec and a křížkem. So tell her to keep doing like this. A řekla by jí, že má projít všechny ty korálky a pomodlit se všechny ty modlitbičky. And kiss the Pope. Políbit papeže. She would have died without sickness. Ta žena by zemřela na tu nemoc. But a person told her about Jesus. Ale byl tu někdo, kdo jí řekl o Ježíši. Told her about Jesus. Ten jí řekl o Ježíši. Just as Jesus is. Tak, jak Ježíš skutečný je. O skutečném Ježíši. Is anybody understand? Rozumíš mi? So what you tell people about Jesus? To, co ty řekneš lidem o Ježíši, makes all the difference in the world. To udělá ten zásadní rozdíl. You can go to Vatican for 20 years and study theology. Můžeš být ve Vatikánu 20 let studovat teologii. And study the Bible in Hebrew and Greek. Studovat Bibli v hebrejštině, v řečtině. And then give people some stupid message of God. Přesto lidem Boha vykreslit stupidním způsobem. We are going now to Louny to preach. Teď jedeme do Loun a budeme kázat. Don't preach your history. Nekaž svou historii. Don't preach yourself. Nekázej sám, nekaž sám Don't sebe. Preach your fear. Nekaž svůj strach. Don't preach your doubt. Nekaž své pochybnosti. Preach Jesus. Kaž Ježíše. Tell them who Říkej Jesus lidem, kdo Ježíš je. That he died on the cross. Že Ježíš umřel na kříži, he paid for our že zaplatil za naše he hříchy, že byl pohřben a třetího dne vstal z mrtvých. Že je Satan poražen. Že nemoce, choroby a hříchy byly ukončeny. Jesus, a že ten, kdo uvěří v Ježíše, bude spasen, uzdraven, delivered, vysvobozen, bude mu odpuštěno a stane se Božím dítětem. Nekaž, co jsi zažil. Stupid, it's nonsense. Protože to je nesmyslné a nemá to hodnotu. It is not the gospel. Není to your evangelium. Your foolishness, your sins, tvoje hloupost. Is,
It's not the gospel. A tvoje hříchy, to není evangelium. It's not Jesus. Není to Ježíš. I wish the church today can preach Jesus. Kéž by církev dneska kázala jen Ježíše. Ježíš. Ježíše. Ne tradice. Ne svou tradici. And ritual. Ne rituály. Ne katolictví. A křesťanství. Jesus. Ale Ježíše. Raw Jesus. Takového syrového Ježíše. Unmixed. Nesmíšeného. No max. No max. Bez jak, bez, no, no veil on him. Bez jakýkoliv roušky. Tell it to people as he is. Říkejte o Ježíši, jaký skutečně je. That's what saves people. Protože to také lidi zachrání. To je spasí. That's what heals people. To je uzdraví. Don't defend God. Nesnažte se Boha bránit. Don't protect God. Nesnažte se Boha ochraňovat. Show people who God say he is. Ukažte lidem, co o sobě Bůh říká. After that, shut up. Hmm? After that, shut up. A potom mlč. It is them between them and God now. Pak už je to mezi nima a Bohem. This is Jesus. Tohle je Ježíš. My job is over. Moje práce tím skončila. Somebody say hallelujah. Hallelujah. So we must make sure. My se musíme ujistit. We don't limit Jesus. Že Ježíše neomezíme. With our own experience. Svou vlastní zkušeností, strachem a hloupostí a hříchem. You may be a hypocrite. Možná jsi pokrytec. Pokrytecký křesťan. Křesťan, který odpadá. But the person you are talking to, ale ten člověk, se kterým mluvíš, may come to Christ and be sincere. Možná přijde ke Kristu a bude upřímnej. It won't be like you. Nebude jako ty. Somebody say hallelujah. So don't tell the person your weakness, your tak stupidity. Nevyprávěj těm lidem o svých hloupostech a slabostech. And your own experience. O tom, co ty si prožíval. Yeah, you can believe that, you know, víš, no jako jo, ono jako já jsem taky uvěřil. Jako já, viď, ale co já jsem pak prožil. Forget about your prožil. Zapomeň na to, co prožil. Tell them of Jesus. Říkej jim o Ježíši. I love that. Tohle já miluju. Not me, but Jesus. Ne o mě, ale o Ježíši. He's alive. On je živý. He's here. On je tady. He's risen from the dead. Vstal z mrtvých. He's almighty. On je všemohoucí. On je stejný včera, dnes, na věky. If you believe in him today, když uvěříš dneska v Ježíše, yesterday. On udělá přesně to, co dělal včera. On se nemění. He's alive. On je živý. He is God of the universe. On je Bůh celého vesmíru. I love that so much. Já to tak moc miluju. I really, it touches my heart. Kdykoliv tohle čtu, vždycky se to dotkne mého srdce. When she heard of Jesus. Když ta žena slyšela o Ježíši. What would make you a woman like that? After 12 years of just negative experience from people. Ta žena měla 12 let negativních zkušeností s lidma. And basically have given up on v podstatě už to vzdala. On everybody. Vzdala to ze všema. And everything. Vzdala to ze vším. She have heard about every guru in town. Ona slyšela o všech možných guru ve městě. Every occultic healer. O všech okultních léčitelích. Tried every herb, every mineral. Ona zkoušela bylinky, zkoušela vitamíny a minerály. After 12 years. A po 12 letech. She would say, forget it. By klidně mohla říct, hele, víš co? I'm ready to die now. Mě už to nebaví. Já prostě umřu. There's no need of trying. To už nemá cenu zkoušet. I have tried for long time. Já se snažím a zkoušela jsem tolik věcí. Humans have disappointed tak dlouho. Me. Lidi mě zklamali. I don't want to believe anymore. Už nechci věřit. And that's how many people in this country are. Hodně lidí v téhle zemi je na tom stejně. Yeah. The devil giving them a real good soup. Ďábel jim dá takovej svůj gulášek. Of all the nonsense done in the name of God. Jim svaří všechny ty nesmysly, které se dějou ve jménu Boha. Takže ty lidi to o Bohu odmítaj. To nechci poslouchat. To už nechci poslouchat. Díky Bohu za to, že tahle žena si udržela srdce, které to chtělo zkusit ještě jednou. Chci, aby se modlil sám za sebe. Aby z tebe Bůh udělal schopného služebníka Ježíše Krista. A true witness. Skutečného pravého svědka o Ježíši Kristu. Somebody say hallelujah. Hallelujah. A true witness. Abys byl pravdivý Lord, svědek. I want to be a true Pane, já chci být pravdivý Jesus. Svědek, aby mohl o tobě Ježíši vyprávět tak přesně, spirit, jak jsi. Tvým duchem, tvou moudrostí, Pane, použij mě, abych lidem exactly říkal přesně, kdo jsi. Takový, jaký jsi. Takový, jak říkáš, že jsi. Aniž bych nikoho mátl, aniž bych tě omezoval, aniž bych
bránil víře lidí. Tady jsme, pane, pojď, modli se sám za sebe. Pane, tady jsem, tady jsem. Pomož nám, pane, v tomhle čase konce, pane Ježíši Kriste, aby jsme opravdu prezentovali tebe světu přesně takového, jaký jsi. Žádné historie, žádné politiky, žádný mamon, žádná pícha, žádná kultura, nic takového, žádná filozofie, psychologie, ať se do toho nemíchá. Žádný dogmata, žádný rituály, ale tvá osoba. Ty, Ježíši Kriste, ukřižovaný na kříži, pohřbený a vzkříšený. Živý Bůh, jaký opravdu jsi, pane, pomož nám. Téhle církvi. By your mighty spirit. Just to preach you as you are. Just to present you as you are. With no attachments here and there. That will don't blow or hinder or limit who you are. What you can do today. That will don't preach our experience. We don't preach our own foolishness and sins and doctrines and dogma. We don't preach our religion. We don't preach our church. We preach Jesus. We preach Christ and Him crucified. Labale sukamanda rabaya. That the church stop hiding you. Let you be who you are. Lord, I pray for us, even as we go to alone in this time, oh God, that you might be Jesus. You might be the Christ crucified and risen. And that you might do what only you can do in the wonderful name of Jesus Christ. Thank you, Heavenly Father. And brothers, sisters, today in the world, dneska ve světě, the church have to great extent do velké míry misrepresented Jesus. Církev špatně Ježíše zastupuje, špatně prezentuje. And we have actually, you know, almost like hijacked him. V podstatě jsme ho vzali jako rukojmí. Use his name and build a big organization. Jen využíváme jeho jméno k budování svých velkých organizací. Religions. Náboženství. It become a mammon thing, money thing. A debak o peníze, o politiku, o mamon. He's been hijacked by nationalism. Ježíše se zmocnil nacionalismus. Yeah. He's been hijacked by nationalism. Stal se rukojmí. Even race. Rasa ho uchvátila jako rukojmí. What a madness. To je šílenství. That's why, who want that kind of Jesus? Kdo by takovýho Ježíše chtěl? Nikdo o takovýho Ježíše nestojí. Lord, help us. Ať nám Pán pomůže. To be sincere, abychom byli upřímní, abychom byli otevření. To tell the world, abychom světu říkali o tobě Ježíši, o takovém, jaký skutečně jsi. Somebody say hallelujah. Hallelujah. So the poor crushed life. Aby ten ubohý, rozdrcený, zničený život. Wounded soul. Zraněná duše. Who have been disappointed by everybody and everything. Klamali všichni a všechno. Can have a ray of hope. Měla záblesk naděje. Vážně? Really? Opravdu? Such a person is? Někdo takový existuje? Yes, he is alive. Ano, existuje, on žije. Can I meet him? Můžu se s ním potkat? Yeah. Ano, můžeš. Musím vyplnit formulář. Musím udělat rituál. Musím přinést někomu vajíčka. Musím někam vylézt po kolenou. No. Ne, nemusíš. He is touchable. Jeho se můžeš dotknout. He is alive. On je živý. You can meet him today. Dnes se s ním můžeš seznámit. He never changed. Nikdy se nezměnil. He has all power. On má veškerou moc na nebi i na zemi. He loves you. Miluje He tebe, záleží mu na tobě. He came to heal. Přišel tě uzdravit. He came to save. Přišel tě spasit. Wow. Haleluja. You could imagine that poor little woman there. To si asi dokážeš představit tu zuboženou ženu, která možná už dávno bydlela na ulici a lítaly kolem ní mouchy. A přišel někdo, nějaký malý kazatel, možná nějaká žena, možná uzdravený malomocný, který ji znal, protože byli všichni ve stejném stavu. Úplně si dovedu představit, jak jde k ní malomocnej. Říká, hele, pamatuješ na mě? Pamatuješ, jo? Pamatuješ, jo? Poznáváš mě? Co se ti stalo? Co se ti stalo? Ježíš! Já nevím, jako kde je vaše kreativita. Tady nikdo žádný drama nehraje. Nějaký pořádný scénky. Bratr Král prý hraje nejlíp. Pražáci, musíme něco nacvičit.
But just imagine the power of that testimony. Tak si jenom představ moc toho svědectví. And hope came into our eyes. A naděje splála v jejich očích. Hope rise up in heart. Naděje v ní povstala. Out of the pit of depression. Z jámy těch depresí. And hopelessness. Z jámy bez naděje. Hope rise up. Povstala naděje. Her eyes shone. Zazářily oči, rozsvítila se jí tvář a ona si řekla, jo. Bude stačit, když se dotknu lemu jeho roucha. A pak budu uzdravena. Víra je vždy velmi osobní. Ten, kdo jí řekl o Ježíši, jí možná řekl, people come and he heals them all. Tam chodí lidi a on je všechny uzdravuje. I saw a man that was carried on a viděl jsem člověka, co ho přinesli na nosítkách. He just said to the person. A on, Ježíš, řekl tomu člověku, rise up and walk. Vstaň a choď. A on vstál a šel. I saw him put a hand on blind people. Viděl jsem ho dát ruce na slepý oči. Your eyes opened. A ty se otevřeli. And why he was saying all that? A tak, jak jí to vyprávěl, the woman developed a personal faith. V té ženě rostla osobní víra. She said, a ona řekla, in my own case, můj případ, I think if I just touch just a little, podle mě bude stačit, když se dotknu cípu jeho roucha. Nobody did that before. Tohle ale před ní nikdo nedělal. She was the first. Ona byla první. I think I don't even, if I just touch a little, ona řekla, když se dotknu lemu jeho roucha, budu uzdravena. And the Bible says Bible říká, she had to press her way through the crowd, že se musela prodrat davem, protože kolem Ježíše byl dav lidí. Všichni ty náboženský lidi s těma velkýma čepcema. Mormoni a Jehovisti a všichni byli kolem něho. Because they all come to block you from coming to Jesus. Protože to jsou ty davy, které tě blokujou, abys nemohl přijít ke Ježíši. Religion hinders people. Náboženství lidem překáží, from coming to Jesus. Aby se ke Ježíši nedostali. This woman's faith was strong. Ale víra téhle ženy byla silná. She found a crack to the religious people. Ona našla prasklinu tím náboženským davem a tou mezírkou se prodrala a dotkla se jeho roucha a byla uzdravena. That crowd, ten dav reprezentuje dogmata, doktríny, tradice, rituály, smýšlení. A to mu je všecko, čím se musíš prodrat, abys našel svou cestu. Když budeš potřebovat zázrak, budeš se muset prodrat davem. Tím kokosem, který říkám, možná jo, možná ne, to nikdo neví. Různý věci se honějí člověku v hlavě, ale skutečná víra tu cestu najde. Najde jí tím davem. Haleluja. Najde cestu. A jak dál? In the press behind and touched his garment. Když uslyšela o Ježíši, přišla v zástupu ze zadu a dotkla se jeho šatu. Davem, ano. Davem. There's always davem. Dav bude všude vždycky. Všude, it's right in your head. Dav máš přímo ve vlastní hlavě. Všechno, co už jsi slyšel, veškeré indoktrinace, komunismus, který ti bzučí v hlavě. All kinds of things. Různý věci. It is not the davem there. It's a mental davem. To je ten mentální dav. Yeah, doctrinal. Doktrinální dav, tradiční dav. What a doctor told you. Co ti ty doktoři řekli? This is impossible. Že tohle je nemožná situace. It is impossible. Že tohle je nemožné. To je koronavirus. Že to je koronavirus. To je neuzdravitelný, neléčitelný, smrtelný, nemožný. A prostě tohle všechno ti bzučí v hlavě. Skutečná víra najde skulinu skrz ten dav a dotkne se Ježíše. Haleluja. Pane, my se modlíme za každého člověka, muže, ženu, kteří budou slyšet naše svědectví v Lounech. Pane, my se modlíme, prosíme tě tak, aby nic jim nepřekáželo, nezabránilo, nezastavilo, nic z lidí, nic z nich, nic z démonů, nic, žádná ideologie, psychologie, věda, žádný démon evoluce, nic, a tím nebrání v cestě, aby se mohli dotknout Ježíše, aby mohli přijmout zázrak, spásu.
spásu a odpuštění. Modlíme se, Otče, za všechny lidi, kteří se koukají online, za každého, kdo potřebuje zázrak v životě, kdo potřebuje uzdravení v životě. Nic za tím nestojí v cestě. Žádná doktrína, žádné dogma, žádné náboženství, žádná teologie, žádná filozofie, žádná věda, ať nestojí v cestě těm lidem, co by jim bránilo dotknout se Ježíše a přijmout svůj zázrak. Ve jménu Ježíše přikazujeme těm pevnostem v mysli, ať se strhnou k zemi. Ve jménu Ježíše. Ježíš je takový uzdravitel. Ježíš je takový uzdravitel. Nádherně zázraky činící, divy činící. Haleluja. You never know. People growing up like that. Víš, co lidi vyrůstají, to ani nevíš. What is hindering them? Oni ani nevědí, co. What their father told them? Ty nemůžeš pochopit, co jim brání. Je to něco, co jim někdo řekl? Táta? What the teacher told them? Něco řekla učitelka? What they watched on the movie? Viděli něco ve filmu? To je fixe. Že to je výmysl? That's enough. A to úplně stačí. To je satanův nástroj a funguje. Takhle se jim to nalepí do hlavy a celý život to tam je. Lež má moc. A drží v té hlavě. A ty lidi celý život. Fikce. Je to výmysl. Je to manipulace. Jo, protože jim se něco usadilo v mozku. A klidně můžeš mít 20 akademických titulů. Přesto ve tvé mysli sídlí jed. A ty se toho nemůžeš zbavit. A ta jedna věc ti může bránit přijít ke Kristu. Díky Bohu za to, že tahle žena si tu cestu našla. Amen. Co nám brání přijmout zázraky? Co nám překáží from uzdravení, vysvobození. Religion is a poison. Náboženství je otravný jed. It can hinder us a lot. Může nám opravdu hodně bránit a hodně okrádat. Doktríny, které jsi přijal, když jsi byl malej a vyrůstal jsi. Co ti říkali, když jsi byl malej? To zůstalo v tvý hlavě. And you have to fight through that crowd. A ty musíš se tím davem prodrat. You have to struggle through it to find your way to Jesus. Musíš se tím davem dostat k Ježíši. And look what happened. Verse 28 said, for she said, if I may touch but his cloth, I shall be made whole. 28 řekla si totiž, dotknuli se aspoň jeho roucha, budu uzdravena. Who said that? Kdo to řekl? She said that. Ona to řekla. Faith speaks. Víra mluví. Genuine faith. Skutečná víra mluví. When genuine faith comes into your heart. Jakmile ve tvém srdci vznikne opravdová víra. When you are fully persuaded. Když začneš být úplně přesvědčen. Fully convinced. Zcela přesvědčen. Of God's word. O Božím slově. Of who Christ is. O tom, kdo je Kristus. Of how he loves you. O tom, jak tě miluje, jak mu na tobě záleží. How he paid for your sickness. Jak zaplatil za všechny nemoce. When you know this deep in your heart. Když tohle ve svém srdci budeš vědět. You will say something. Tak něco řekneš. Your language will change. Změní se tvůj slovník. Fear will change to faith. Strach se změní ve víru. Darkness will disappear. Tma zmizí. Light will come. Přijde světlo. The woman said, ta žena řekla, if I just touch his garment. Stačí, když se dotknu lemu jeho roucha. Já budu uzdravena. What will stop me from being healed? Co by mě zabránilo? Být uzdravena. God is here. Bůh je tady. He's not weak. On není slabý. A on neříká, moment, já potřebuji chvilku času, já se připravím, vrátím se, jo? Ne. On je tady. On je úplně úplný. A můžeš se ho dotknout svým srdcem. Ta únava, ze kterou jsi sem přišel, tě může opustit. A nekoukej se na jiný křesťany. Vůbec se na ně nekoukej. Set your mind on God. Upři svou mysl k Bohu. If you have a need, jestli máš nějakou potřebu, believe God, věř Bohu and touch him with your heart a dotkni se Boha svým srdcem. Somebody say hallelujah. Halleluja. Forget about anybody. Zapomeň na lidi. It's your personal appointment with God. Protože to je tvé osobní setkání even s Bohem. Though there may be many here, i když nás tu může být hodně, with God, it is you only. V Božích očích seš tu ty sám.
It's you and God only. Ty a Bůh, nikdo jiný. That's how miracles happen. Tak se dějou zázraky. Miracles happen when it is you and God. Zázraky se dějou v okamžiku, kdy je to mezi tebou a Bohem. When you see nobody else. Když ty nevidíš nikoho jiného. When you get to heaven. Až půjdeš do nebe. God will be too personal. Bůh bude tak osobní. He'll be looking at all everybody together at the same time. Že se bude koukat každému do očí. But to you it is současně. It is you, you see. Ty budeš vědět, že vidí tebe. If it's you, two of you are, it's so personal. Se díváte jeden na druhého, bude it's to so naprosto intimate. Osobní, tak intimní. And you are drawn into God. A budeš k Bohu přitahován a Bůh bude přitahován k tobě a budou se dít zázraky. Kdykoliv ho vidíme takového, jaký skutečně je. Haleluja. Bolest mizí. Ta bolest, ten tlak ve tvým páteři mizí. Prostě odejde. Je to věc osobní. Musíš Boha zosobnit pro sebe. Look what happened. Adal? And straightway the fountain of her blood was dried up and she felt in her body that she was healed of that plague. Její krvácení i hned přestalo a na těle pocítila, že byla z toho trápení uzdravena. And just immediately knowing himself that virtue had gone out of him, turned him about in the press and said, "Who touched my clothes?" Ježíš vnitru i hned pocítil, že z něho vyšla moc. Otočil se v davu a zeptal se, kdo se dotkl mého roucha? Who touched me? Kdo se mě dotkl? Who touched me? Kdo se mě dotkl? Kdo se mě dotkl? And look what happened. And now? In fact, and his disciples said unto him, thou seest a multitude strong in thee, and says thou, who touched me? Jeho učedníci mu řekli, vidíš, že se na tebe tlačí dav a ptáš se, kdo se mě dotkl? It is not like a street in Prague. No, tam to nevypadalo tak jako dneska na ulicích v Praze. There was no, that time it was small. Tenkrát ty uličky byly maličký. There byly no úzký, cars, nebyly auta, not even bicycle. Ani kola, that time was only horses and, you know, jenom cars. Koně, velbloudy, osly. Which is mostly owned by a to už jich bylo málo, měli to jenom bohatý. You know, so basically it's just a narrow path. Takže v podstatě to byly jenom uličky, úzký. And this is a crowd of people. A tam šel dav lidí. Víte, že s pánem někdy šel dav 10 000 lidí? Když nakrmil 5 000 mužů. Rozumíte, všichni s ním chodili a všichni se tlačili. And he's lost in the crowd. On byl ztracený uprostřed davu lidí. A ptá se, kdo na mě šáhnul. A učedníci říkali, jako... How do you say who touched? Promiň, jo, ale jak se můžeš ptát, kdo na mě šáhnul? Everybody's touching. Šahaj na tebe všichni. The Lord said, a pán řekl, they're not touching me. Ne, ty se mě nedotýkaj. Religious people doesn't touch me. Náboženští lidé se mě nedotknou. Touch folks. Církevníci. They don't touch me. Se mě nedotýkají. Faith. Víra. Touches me. Ta se mě dotýká. Je to dotek víry. Dotek ze srdce. Není to náboženský dotek. Je to dotek víry. Je to dotek jistoty. Je to dotek ujištění. Je to dotek, který si přišel něco vzít. Někdo přišel pro něco. Někdo něco chce. Někdo je zoufalej a potřebuje zázrak. Nepřišel hrát náboženskou hru. Dotkla se a dostala. Haleluja. We need to get there sometime. Musíme tam někdy dospět. I'm telling you, get tak there. Dospět do toho. When I need them, that's what I do. When I need dospět them. Do takové pozice. Já když potřebuju zázrak, tak přesně tohle dělám. I get there. Jo, přijdu si proto. Yeah, I don't care what people think or say. Je mi jedno, co lidi říkají, je mi jedno, co si o tom lidi myslí, ale já koukám na Pána. Moje mysl je jen na něm. And I touch with my heart. A dotýkám se ho svým srdcem. And I get my miracle. A dostanu svůj zázrak. Dostanu tu sílu, kterou potřebuju. Haleluja. Tu vítězství, který potřebuju. And miracle is very personal. Zázrak je vždycky věc osobní. Do you know that the God of the universe, Bůh celého vesmíru, that sees everybody and sees everything, který vidí vždycky všechny, can be totally focused on you. Se může soustředit jen na tebe. As if you are the only, jako kdyby jsi byl jediný člověk stvořený na zemi. It is your appointment with destiny. Setkání s osudem. It is your personal moment. Tvůj osobní moment. The king. S králem. Your personal moment. Tvůj osobní moment. It is
Because every one of us is God knows us individually and personally. Protože jednoho každého z nás Bůh zná osobně. And he wants to give you something. A chce ti něco dát. Something of your own. Chce ti dát něco, co bude tvé. That belongs to you. Tvé. That is just yours. Jenom tvé. Your personal miracle. Tvůj osobní zázrak. Give you a name. Dá ti jméno. That nobody else can have that name. Nikdo jiný nemá. Hallelujah. Hallelujah. How I pray. Modlím se, in this hour, aby v téhle hodině jsme se ty i já naučili dotknout se Ježíše. Dotknout se svým srdcem Ježíše. Zapomeň na svou hlavu a dotkni se ho svým srdcem. Ty jsi můj Bůh, ty jsi můj Pán, já tě miluju, ty jsi můj a já jsem tvůj, já tě uctívám a přijímám svůj zázrak, Pane. Přijímám tvůj dotek teď, Ježíši. Přijímám ten zázrak, je můj ve jménu Ježíše. Přijímám Ducha Svatého teď, Pane, je můj. Je můj. Hallelujah. I love this miracle. And brother, never you think this is a history. Nikdy to neberte za historický příběh. No. Nikdy. Christ is not a history. Kristus není historie. Jesus Christ. Ježíš Kristus. He's not a history. Není historie. He is a living person. On je živá osoba. He live in the now. On žije v teď. He is not 2000 years old. On není 2000 let starý. He is timeless. On je nekonečný, bez časového omezení. He is eternal. Věčný. He lives in the present now. Žije v přítomnosti teď. That's why faith is now. Proto víra je teď. God is now. Bůh je teď. Miracle is now. Zázrak je teď. It is your time. Teď je tvůj čas. It is my time. Teď je můj čas. God is now. Bůh je teď. You receive him now. Ty ho přijmi teď. You believe him now. Ty mu věř teď. You are healed now. Ty jsi uzdraven teď. His sacrifice on the cross. Jeho oběť na kříži is not 2000 years old. Není 2000 let stará. It has nothing to do with the human calendar. Nemá to nic společného s lidským kalendářem. Je to věc věčná. Haleluja. Nepotřebuje žádný nový věk. Kristus nepatří do starého věku. V Bohu není žádný starý věk. Bůh totiž nestárne. Někteří lidi si představují Boha jako starce s dlouhým vousem, který vždycky spí. A ještě chrápe. A někdy se k němu můžeš chovat jako k dědu vševěda. Uspíš ho a vytrhneš mu vlas. On má tolik dětí, že si ani nepamatuje, jak se který jmenuje. U nás v rodině nás bylo 8. Já byl číslo 6. Můj táta, když nás volal, někdy začal z jednoho konce a než se dovolal toho správného jména, Minku Viléme Jarmilo, to... You have to say, it is Festus! Okay, then come! No, když se konečně dovolal, tak si... se dovolal. God is not like that. Ale Bůh takhle nefunguje. God has no memory loss. Bůh netrpí ztrátou paměti. With God, you are not just a number. Pro Boha nejsi jenom číslo. You are jedinečný. Pro Boha jsi jedinečný. As if you're the only child. Jako kdyby jsi byl jediný jeho dítě. You are the object of his love. Jsi objektem jeho lásky. Somebody say, I am Řekni, loved. Já jsem milovaný. I am já jsem nádherně loved by milovaný. I am Jsem, God knows me. Bůh mě zná. I am wonderfully Já jsem úžasně milovaný. Praise the Lord. Aleluja. And then look at verse 32. 32. And he looked around about to see her that had done this thing, but the woman fearing and trembling, knowing what was done in her, came and fell down before him and told him all the truth. On se ale rozhlížel, aby viděl, kdo to udělal. Když ta žena poznala, co se s ní stalo, přistoupila v posvátné úctě před ním, padla na kolena a pověděla mu celou pravdu. Think about that, brothers and sisters. Vidíte to, bratři a sestry, přemýšlejte. Byl tam dav lidí, tlačili se na něj, šli s ním do Jairova domu. And the God of the universe stopped his movement. A Bůh celého vesmíru se zastavil na cestě. And stopped everything. Zastavil všechen ten pohyb a rozhlížel se, aby našel jednu ženu. Kde je ten člověk? Kde je ta žena? Kdo je ten člověk? Slyšel jsem někoho plakat. Pomož mi, Pane. Kde je ten člověk? Někdo tady naříká. V agonii. Kde jsi? Kde jsi?
quiet till he finds you. On si nedá pokoj, dokud tě nenajde. Tell somebody, God's looking for you. Řekni sousedovi, Bůh tě hledá. Bůh tě hledá a on si and tě najde. Meet your need. A naplní tvé potřeby. He will meet your need. On naplní tvé potřeby. Hallelujah. Hallelujah. And so the woman came. Ta žena přišla. Finally. Nakonec. And trembling. Třásla se a řekla mu celou pravdu. Je dobré dávat svědectví. Asi jsem vám říkal, když jsem přijel do téhle země, tak to byla spousta zázraků, znamení, divů, nepředstavitelné zázraky. Byli lidi, kteří dostali nový orgány. Hodně lidí. Mě strašně šokovalo, že lidi dostanou zázrak a vůbec je to nenadchne. Vůbec neukážou žádnou radost. Mě to strašně šokovalo. Byli uzdravení, šli domů a už jsme je neviděli. Říkal jsem, pane, co to je za lidi? Some will come and tell me after 10 years. Jeden dotyčný přišel za mnou po 10 letech. And you know how they told me? A víte, jak mi to říkal? Šeptal mi to do uší. Ježíš mě uzdravil. I mean this is body parts, new body parts. To byl zázrak v podobě úplně novýho orgánu v těle, chápete? And they would tell me like this. Tvořivej zázrak a on mi to šeptal do ucha. I stopped praying for the sick people. Pak jsem se přestal modlit za nemocný. I said, Lord, what is the need? Říkal jsem, pane, na co by to bylo? K čemu? I have never seen that before. V životě jsem to neviděl. In Africa, somebody get healed. V Africe, když je člověk uzdravený, the next day, the whole village come to the church. Druhý den přijde do vesnice, teda do církve celá vesnice. All their family members. Celá rodina. And they bring yams. A přinesou do církve jamy, což jsou zvláštní brambory a kozí maso a přijdou Bohu děkovat. Jo? A tady někdo je uzdravený a odkráčí si jakoby nic. Jakoby se nechumalilo. A už ho neuvidíš. Říkal jsem, pane, tak mě řekni, proč bych tady měl celý večer se modlit za nemocný lidi? Pak jsem celý roky nevkládal ruce na lidi. Pak jsem dělal pokání. Říkal jsem, pane, odpust mi. Bratři a sestry, je to strašně důležitý. Holy things. Svaté věci ctít a respektovat. But if those people bought a bicycle, they would tell everybody about it. If they had bought a bicycle. Jo, ty lidi, ale ty stejní lidi, když si koupí nový kolo, tak to řeknou všem. If they had a new shoe, they will. Nebo když si koupí nový boty, tak to vyfotěj na všechny sociální sítě ze všech stran, to prostě všude, prostě selfiečka s novou košilí, že jo. Ale když zažijou boží práci, nikomu to neřeknou. That must be communism. To musí být komunismus. Bratři a sestry, don't let anything steal your joy. Nedovolte ničemu ukrást vám radost. If God blesses you, jestli ti Bůh požehná, don't hide. Tak to neskrývej. Rejoice. Raduj se v tom. Why? Proč? Because your testimony. Protože tvé svědectví povzbudí někoho jiného, aby i on měl víru v Boha. Amen. Amen. When you hide God's miracle, když budeš skrývat Boží zázraky, you destroy the people. Ničíš ostatní lidi. That's what the devil wants to do. A přesně to je to, o co ďáblu jde. Zničíš druhý lidi. You hide light. Ty schováš světlo. You hide it. Schováš světlo. And everybody keep dying and going to die. A pak všichni ve tmě umírají. You find the vaccine. Ty najdeš vakcínu. And you hide it. A schováš si ji pro sebe. That's not good. To není dobrý. That's a crime. To je trestný čin. Přestoupení proti lidstvu. Tell it. Říkej to lidem. That's how this woman got faith. Takhle dostala víru tahle žena. Because somebody told her. Protože jí někdo řekl o Ježíši. Maybe of their own healing. Možná jí vyprávěl o svém uzdravení. And that woman had faith.
A ta žena získala víru. To go and get her own miracle. Že půjde pro svůj zázrak. And then she would go home now. Mm-hmm. And tell other people about what a she ona got. Už teď uzdravená, půjde domů a bude říkat lidem o tom, co and se jí stalo. Have faith also. A ti lidé přijmou víru. And also come and get their own a můžou přijít pro svůj vlastní zázrak. Tell what God have done for you. Říkejte lidem, co Bůh pro vás udělal. It will help somebody else. Těm lidem to pomůže to have faith. Mít taky víru. Say with me, Lord, řekni se mnou, Pane, odpusť mi. In any way, kdykoliv I have jsem skryl tvou dobrotu. Lord, give me Pane, dej mi pomazání a milost dávat svědectví o tvé dobrotě v mém životě. Ve jménu Ježíše. Amen. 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 And amen. And look what happened then. A pak? And verse 34, and he said unto her, daughter, thy faith hath made thee whole. Go in peace and be whole of thy plague. Ježíš jí odpověděl, dcero, tvá víra tě uzdravila. Jdi v pokoji a buď uzdravená ze svého trápení. You see, the woman was no more healed. Tam nešlo jen o to, že ta žena už nebyla nemocná, že byla zdravá, nebyla jen uzdravená. She was now made whole. Ona nyní šla v celistvosti, v úplném uzdravení. The Lord said to her now, Pán jí řekl, go home. Jdi domů. And be made whole. A buď úplně uzdravená. That means that thing will never again come back. To je větší věc než uzdravení. Ta věc už se nikdy nevrátí. It's to be made complete. Teď to má být úplně dokonalé. That's the word they made whole. To slovo uzdravená, my nemáme v češtině překlad pro slovo uzdravená. Tohleto slovo, který pastor používá, to je to slovo sozo a to se do češtiny nedá přeložit jedním slovem. It is made complete. Ale znamená to, že jsi uzdravená ve všech směrech. If she sneaks away and run away, kdyby ta žena totiž bývala utekla, she'll only have that healing of that very disease. Tak by byla uzdravená, ale jen z té konkrétní nemoci. But as she came, ale to, že přišla and gave testimony, a to, že vydala své svědectví, the Lord blessed her, tak jí Pán požehnal and said, be made complete. A řekl, teď jsi úplně dokonalá. That means, to znamená, not only that very particular sickness, že teď to nejde jen o tu malou nemoc předtím, jednu konkrétní. But every other disease in her body, ale všechny ostatní nemoce was completely healed. V jejím těle byly uzdravený. It's to be made whole. Prostě to znamená být uzdraven ve všech rovinách. To be made complete. Opravený. All right, let's continue, please. Are you still here with me? Jste tady? Wave your hand if you are still here, please. Zamávej mi. All right, praise God. Dobře, kdo nemával, ten tu není. No. While he yet spake, there came from the ruler of the synagogue's house something which said, that daughter is dead, why trouble you the master? Ještě to ani nedořekl, když přišli poslové z domu představeného synagogy ze slovy, tvá dcera umřela, proč ještě obtěžovat mistra? So this woman interpreted that miracle, that mass miracle. Tahle žena s tím krvotokem, ona vlastně zastavila Pána na cestě. Ona ho nějak zastavila, přerušila jeho cestu. He was going to the home of this ruler of the synagogue. Vyrušila ho na cestě do domu představeného synagogy. Chapter 5 again verse 22. To je popsaný ve verši 22. And behold, there came one of the rulers of the synagogue, just by name, and when he saw him, he fell at his feet. Přišel k němu jeden z představených synagogy jménem Jairus a jakmile ho uviděl, padl mu k nohám. Snažně ho prosil, moje dcerka umírá, pojď vlož na ní ruce, ať je uzdravená a může žít. And Jesus went with him and much people followed him and thronged him. A tak šel Ježíš s ním, velký zástup šel za ním a tlačili se na něj. So now on his way to the home of Jairus. A on teda jde k Jairovi domů. This woman interrupted Jesus. A na cestě ho vyrušila tahle žena. So because of that interruption. A kvůli tomu vyrušení. Before he could get to Jairus' home. Nestihl dojít do Jairova domu předtím. The news came that the daughter is dead already. Než ta dcera umřela, takže na cestě přišla zpráva, malá je mrtvá. How? And what happened? A co se stalo dál? And the Bible says, and as soon as just look at what verse 35,
While he expected this, the air came from the rulers of the synagogue's house, something which said, "Thy ruler is dead already. Why trouble you the master any further?" Ještě to ani nedořekl, když přišli poslové z domu představeného synagogy ze slovy, tvá dcera umřela, proč ještě obtěžovat mistra? As soon as Jesus heard the word that was spoken, he said unto the ruler of the synagogue, "Be not afraid, only believe." Ježíš ale jejich slova neposlouchal. Neboj se, jenom věř, řekl představenému synagogy. The moment they were telling that man, the daughter is already dead. Jakmile začali říkat, že ta dcera je mrtvá. Why do you trouble the preacher anymore? Tak už toho kazatele neobtěžuj. So, the moment the Lord said that, heard that words. Jakmile pán uslyšel ta slova. I believe he cried out. Podle mě zařval. He told that man. Řekl tomu Jairovi. Fear not. Neboj se. Keep believing. Jen věř. Because at that moment. Protože v tom okamžiku. All his faith. Víra toho Jaira. Was about to. Málem žuchla na zem. The Lord said to him, a pán don't be afraid. Říká, neboj se. Keep believing. Dál věř. Say with me. Řekni se mnou. Fear not. Neboj se. Keep believing. Dál věř. Because so in that very delicate moment. A v tom křehkém okamžiku. It was the place of exchange. To bylo místo výměny. Of a fear and faith. Mezi vírou a strachem. Up to then, the man has been believing. Do toho okamžiku totiž Jairus věřil. Healer is coming. Že přijde ten uzdravitel. Healing is coming. On jde se mnou domů, jde se mnou uzdravení, uzdravení, přijde uzdravení. Velmi brzy se dcera uzdraví, ona se uzdraví, brzy, už brzy, už brzy, už tam skoro budem, už tam skoro budem. A v okamžiku, když přišlo to slovo, víra už padala a měl přijít strach. Ale pán zakřičel, keep believing. Věř dál. Fear not. Neboj se. Keep your faith alive. Udržuj víru naživu. And I say to you today. Tobě říkám. In the name of Jesus. Ve jménu Ježíše. Keep the faith alive. Udržuj víru naživu. Don't exchange the faith to fear. Nevyměň teď víru za strach. You may be believing God for a miracle. Možná věříš Bohu v zázrak. And suddenly something happens. Najednou se něco stane. And the condition seems to get worse. Situace jako by se jen zhoršila. A ty řekneš, aj. Pohoršilo. Je to jenom horší. They told him basically. Oni mu řekli. Why keep believing? Ty poslové. Proč bys měl ještě věřit? Ona už je prostě mrtvá, chápeš? Už není důvod věřit. Už nedýchá. Už nedýchá. Jesus said, Ježíš řekl, keep the faith alive. Zachovej víru naživu. Keep it alive. Udržuj víru. Even though you may be expecting a miracle. I když čekáš zázrak. And it's coming, it is coming. It a zázrak coming, se blíží, coming. Blíží, blíží. And when you are about to get it, a když už ho máš přijmout, tak symptom manifest. Přijde ještě horší symptom. You say, well, ty řekneš, no? I might as well forget it. Tak to taky klidně můžu zabalit. Don't. Nezabal. Fear not. Neboj se. Keep believing. Dál věř. Keep your faith alive. Udržuj víru naživu. In the name ve jménu of the Lord Pána Ježíše. I've been in Christ for a long time. Já jsem v Kristu dlouho. And I've seen many miracles. Viděl jsem many hodně people. Zázraků, hodně uzdravení. We have battled through many things. Prošli jsme spoustu in bojů, zápasů v životech různých lidí. And I can tell you, a můžu vám říct, our God is not limited. Náš Bůh není nijak omezen. Lazarus died. Lazar byl mrtvej. Buried. Byl pohřbený. Rotten. Hnil. 4 days after. V hrobě 4 dny. The Lord came there. Až pak přišel pán. Lazarus. Lazare. Come. Pojď ven. A Lazar přišel the ven. The person you believe in is God. Ten, v koho věříš, je Bůh. He's not a man. Ne člověk. He's not a guru. Ne guru. He's not a Christianity. Žádné křesťanství. It is God. Ten, v koho věříš, je Bůh. Take the limit of God. Sejmi z Boha limity. Take the limit off. Sejmi z Boha limity. When you take the limit off God. Když sejmeš z Boha limity. God take the limit off you. Bůh sundá omezení z tebe. Sickness, disease, nemoc, poverty, choroba, chudoba. The limit on humanity. To je omezení na člověku. And unbelief. Nevíra. Puts the limit on God. Boha omezuje. But when you take the limit off.
Když ale ty limity odstraníš, God, take the limit off you. Bůh sejme limity z tebe. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Say with me, oh God. Řekni se mnou, Bože, I believe, já věřím, even now, i teď you are able, jsi schopen, even now, i teď you are able, jsi schopen give me dát the miracle I need. Mi zázrak, který I potřebuji. Keep my faith alive. Já udržím svou víru in naživu ve jménu Ježíše. No matter any symptoms, ať se jsou jakýkoliv symptomy, no matter it seems worse, bez ohledu na to, že se to zdá jen horší, no matter what the doctors are saying, je mi jedno, co říkají doktory, doktoři, má víra je naživu. I keep my faith alive. Já udržím víru naživu. Even now, i teď God is able to heal je Bůh schopen mě uzdravit. He is able to on je schopen mě spasit. He is able to on je schopen mě vysvobodit. I believe in já věřím v Ježíše. We have to be more stubborn than the devil. My musíme být tvrdohlavější než ďábel. Than the sickness. Tvrdohlavější než nemoc. Than the symptom. Než její symptomy. We have the root. My máme kořen. Christ took our disease and sickness. Kristus vzal pryč naše nemoci a choroby. By his stripes, jeho ranami jsme uzdraveni. That's the root. To je kořen. And we stand in the root. A když budeme stát na tom koření, sickness, každá nemoc or disease is nebo choroba just a symptom. Je jenom symptom. And if we hold the root, když se budeme držet kořene, by his stripes, jeho ranami jsme byli uzdraveni and start thanking God, a budeme děkovat Bohu and keep on blessing a žehnat God, mu and keep on worshiping a uctívat ho. Symptoms must disappear. Symptomy musí zmizet. And keep on confessing, když budeme vyznávat svými ústy, we are healed, že jsme byli uzdraveni jeho ranami. Christ Kristus vzal mé nemoce a choroby. He took it away. On je odnesl. I am healed. Jsem uzdraven. I am forgiven. Je mi odpuštěno. I am delivered. Jsem vysvobozený. This is the root of the matter. To je kořen this věci. Is a fact. To je fakt. I hold the root of the matter. Já se držím kořenu věci. I am a child of God. Já jsem Boží dítě. I am já jsem vykoupený from the curse z prokletí zákona. Přikazuju všem symptomům, ať zmizí. In the name of Jesus. Ve jménu Ježíš. Lift your hand for zadní ruce za bratra Pavla. And even now, i teď. His faith. Jeho víra. His wife's faith. Víra jeho ženy, faith, víra jeho dcery, ať zůstane silná, and they will fear not, ať se nebojí and keep on believing. A věří dál. Lord, we lift up the chair. Posvedáme je před tvojí tvář, Pane, ve jménu Ježíše. Stojíme proti všem symptomům, proti všem věcem, které se nepřítel snaží na něj uvalit. Útočit na jeho víru. Stojíme proti tomu ve jménu Ježíše. My to nevzdáme, stojíme pevně ve víře. A vyhlašujeme uzdravení, přikazujeme všem symptomům zánět žlučníku. Every infection. Každé infekce. We command infection. Každé infekci přikazujeme. Ať odejde ve jménu Ježíše. Infekce. In the name ve jménu Ježíše. Get out of his body. Jdi z jeho těla pryč. Get out of his man. Jdi z jeho těla pryč. In the name of Jesus. Ve jménu Ježíše. We command the healing. Přikazujeme uzdravení. Every part of his being. Každý části jeho bytosti. Jeho žlučníku, jeho těla, jeho všeho. Přikazujeme uzdravení. Záněte, my tě svazujeme ve jménu Ježíše. Umři ve jménu Ježíše Krista. Satane, svazujeme tě ve jménu Ježíše. Etala raba maraboria le sicarabayanta e santa mendoro sabra le bremeriandus lo roco tarabaya. Oh Lord Jesus, perfect what you began. Perfect it, Lord. Pane, dokonči svou práci, dodělej ho, doveď k dokonalosti. A všechny komplikace, ať umřou. Všechny záněty, všechny omily a chyby, ať jsou rozpuštěné, ať jsou odstraněné. Pane, udělej svou dokonalou práci ve jménu Ježíše. My zabíráme jeho uzdravení, my zabíráme jeho dokonalé uzdravení. Nic není rozbitého, nic není nefunkčního, žádný zánět, žádná infekce. Svazujeme satanovou práci. Svazujeme každou ďáblovou práci ve jménu Ježíše. Pavle, ty žiješ? Žiješ jako zdravý, silný ve jménu Ježíše.
We decree it here. Toto vyhlašujeme ve jménu Ježíše. Labanda laboriandere. Lososiara. Bramereberiaros. Le karababa. Lambosiandere beria. Ora kadabiandai. Lare hesenda labaya. When I see four miracles here. Vidím tady čtyři zázraky. Čtyři zázraky. A jeden zabírám pro Pavla. Ve jménu Ježíše. La lebosiana labahai. Le karababa mandereia. La soria mandalabaya. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Father, for the manifestation of your power in this man's life, for your glory and for your praise. Oh, wonderful Father, wonderful Father, in the name of Jesus. Thank God for Jesus. Díky Bohu za Ježíše. Thank God for Jesus. Baba lara babosite. Hallelujah. Brother, I'll tell you what we need in this hour. To, co teď potřebujeme právě v téhle hodině, v téhle krizi ve světě, je prostě se nebát, jen věřit a Ježíše předkládat takového, jaký je. Amen. Takového, jaký je. On není náboženství, on není organizace, on není křesťanství. Ježíš Kristus je osoba. And he's alive. On je živý. And he is in the midst of his people. On je uprostřed svého lidu. He is the same yesterday, on je stejný včera, today, dnes and forevermore. Na věky. Brother, we're going to pray here. We have baptism on Sunday. V neděli máme křty. Is anybody here to baptize on je Sunday? Je to někdo, kdo bude křtěný? Aha, the cowboy is going jedna, to be baptized. Jedna, dva, wow, I'm so happy tři, with her, čtyři, our sister here. Šárka. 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 Yeah. Yeah. Šárka from... Šárka z Kralup. Karez, are you happy? Somebody come from Kralup. Někdo z Kralup, rozumíš? Jo? That is all of you did that drama in Kralup. To znamená všichni, jak jste hráli tu scénku v Kralupech. God want to encourage you. Bůh vás chce povzbudit. Your labor is not vaše finished. Námaha není zbytečná. Amen. And there are more people I know. A těch lidí je víc, já vím. It is always beautiful to see somebody. A vždycky je ale dobrý vidět you někoho, kdo finálně i přijde. So at least we know. Aspoň víme, our labor že naše námaha není zbytečná. Amen. Amen. You know, I had we were praying in Lonely on Saturday. V sobotu jsme se modlili v Lounech. And the brother came and told me that when he came to Kralupy. A jeden bratr mi přišel říct, že když přišel do Kralup. He was somehow kind of almost like disappointed. Byl skoro zklamaný. He said we have spent so much money there. Říká, že ví, že to muselo stát hodně peněz. You know, look at all the equipment, jo, všechno musíš tam přivést to pódium, všechno to vybavení, zvukaře a všechnu propagaci zaplatit. All the people coming. Lidi přivést. He said this is a lot of money. A říká, to je spousta peněz. But I was like, where are the people? Kde jsou ty lidi? You don't the things of God, you don't count them in money. Boží věci nemůžeš hodnotit podle peněz. If money will save the world. Kdyby peníze mohly spasit svět. God will rain money from heaven. Bůh by poslal peníze jako déšť z nebe. He will turn every grain of sand on earth into gold. Udělal by z každého písku na zemi zrnko zlata. Into diamond. Diamant. That would have been cheaper. Protože to by byla daleko levnější cena. Than to send Jesus Christ. Než posílat Ježíše Krista na zem. The value of one soul. Hodnota jediné duše v Božích očích je nepředstavitelně vysoká. So he said that, that's what he felt. Jo, ten bratr právě říkal, že takhle se cítil. As we are praying there, I began to say in the beginning. A na tom meetingu v sobotu, když jsme se modlili, tak jsem říkal, I said we should never have a negative mind about the outreach. Že nemáme nikdy smýšlet o těchto evangelizacích negativně. To bylo ještě předtím, než ten bratr pak za ním přišel. I said, somebody can say, would the people come out? Jo, prostě lidi si říkají, no, jestli vůbec tam někdo přijde. You know, a lot of money and time tolik peněz, and energy. Tolik času a energie. I said we should never have that kind of attitude. Jo, říkal jsem, že nemáme mít takovejhle postoj. We should not be the first people to have unbelief. My bychom neměli být prvními.
nositeli nevíry. My bychom měli věřit Bohu. My bychom měli vyjít vírou. My jsme se tam modlili, že jo, v těch loulech, aby nás Bůh vysvobodil z takového smýšlení. Další evangalizace. A to je takový peníze za billboardy a plakáty a ta dřina, že jo, teď tam od rána někdo staví pódium, jestli tam vůbec někdo bude spasený. A potom shromáždění za mnou přišel ten bratr a říkal mu, že přes takhle přemýšlel, když přijel do Chralup. Ale pak začal mluvit osobně s nějakou rodinou, jako ptal se jich, jak se jim to líbilo, co slyšeli, co si z toho pamatujou. A ta rodina se rozplakala. Ten muž opravdu plakal. A toho bratra se to dotklo. A řekl, takže to není zbytečný. Peníze, energie, čas, který tomu věnujeme, nejsou zbytečné. Haleluja. To je úžasný. Zasíváme semena věčného života. Je to velký požehnání, úžasný povzbuzení. Bible říká, že v nebi je radost, když jedna duše je spasena. Radost. Představ si, že všichni andělé v nebi křičejí radostí. A religion. Zase, tohle není náboženství, tohle je fakt. Everybody dancing and dancing. Tam tancujou, tam se radujou. Hallelujah, like thunder. Hallelujah, tam je jak taková vlna prostě. Hallelujah, co se stalo? Šárka je spasená. Šárka je spasená. Šárka je spasená. Hallelujah. Celý nebe. The whole angels go wild. Všichni andělé se prostě úplně zblázní od radosti. And then we are sitting like a tomato. A my tam sedíme jak rajčata z nejmenovaného řetězce. Come on, stop sitting like a tomato. Přestaň sedět jako rajče. Get some joy. Trošku se rozvesel. Hallelujah. There's joy in heaven. V nebi je radost. One soul that God z jediné duše, která je spasena. Amen. Amen. And there in John 16. Jan 16. We're going to pray that place in John 16. Budeme se modlit z Jana 16. And verse 8 says, in fact, verse 7 says, nevertheless, I tell you the truth, it is enough that I go away. For if I go away, the cover will not come unto you, but if I depart, I will send him unto you. 7. Říkám vám ale pravdu. Je pro vás lepší, abych odešel. Když neodejdu, nepřijde k vám utěšitel. Když ale odejdu, pošlu ho k vám. And when he is come, he will reprove the world of sin and of righteousness and of judgment. Až přijde, odhalí světu, v čem je hřích, spravedlnost a soud. It is the Holy Spirit. Je to Duch svatý. That convicts sinners. Který hříšníka usvědčí of their sin. Z toho, že je hříšník. That stirs their heart. Je to on, kdo rozdmíchá jejich srdce. That stirs their conscience. Rozdmíchá jejich svědomí. Because a sinner is dead. Protože hříšník je mrtvej. In sin. Ve svém hříchu. But they don't even know he's a sinner. Ani neví, že je hříšník. Don't even know he's dead. On si neuvědomuje, že je mrtvej. But when the word of God is being preached. Ale když kážeme Boží slovo. The Holy Ghost uses that as a needle, like a needle. Duch svatý použije to slovo jako jehlu. To pinch their dead heart. Jehlu, která bodá do toho mrtvého srdce. So they can be aware, aby se to srdce probudilo a ten člověk si uvědomil, já jsem hříšník. I'm lost. Já jsem ztracený. Jsem na cestě do pekla. I need to save you. Potřebuju zachránce. I want us to pray right now. Chci, abychom se modlili. That as we go to Lonely, aby to, jak pojedem do Loun, that the Holy Spirit bylo o tom, že Duch svatý will really, really convict. Bude usvědčovat. People lidi of sin. Z hříchu. That means, to znamená, that they are truly, genuinely enemies of God. Že je usvědčí z toho, že skutečně jsou opravdovými nepřáteli Boha, že jsou naprosto v rozporu s Bohem. By their nature,
tím, jak si jsou přirozeností i svým chováním. Že jsou odsouzeni do záhuby. Jsou na cestě do pekla. A že bez Ježíše Krista budou ztraceni na věky. Můžeme se postavit a modlit, prosím. Aby lidé v Lounech, jak budou slyšet zpívání, svědectví, slovo Boží, nebo dostanou leták, aby Duch Svatý to použil všechno jako nástroj k tomu, aby je usvědčil za hříchu a přivedl je k pokání. Pojďme se modlit společně. Duchu Svatý, my ti děkujeme za to, že jsi na zemi jako jediný, kdo může lidi obrátit ke Kristu. Duchu Svatý, prosíme tě, použij nás, abychom dávali to poselství tak, jak máme. Použij každé slovo, každou píseň. Pane, použij každý leták, použij každého člověka, jeho slovo, pane, jeho svědectví, pane, k tomu, aby si mohl ty usvědčit člověka z hříchu. Prosíme tě, pane, aby si usvědčil každou jedinou duši z toho, že bez Ježíše Krista je ztracená na věky v pekle. Prosím, pane, aby to usvědčení vedlo lidi k pokání, aby zažili dotek dobroty, aby zažili dotek usvědčení, aby věděli, že je cesta ven, že je východisko, že máš pro ně připravený nebe, že máš pro ně naději, pane. Modlíme se ve jménu Ježíše, aby z toho usvědčení vznikla touha po spasení, touha po záchraně, pane. Ne pouhé usvědčení, ale touha po záchraně, pane. Aby ten člověk neodešel, jako ten bohatý kníže, který věděl, že by měl jít za Ježíšem, ale nechtěl. Tak tě prosím, pane, aby každý z nich se udržel ve víře Ježíše Krista. Pane, prosíme tě o ten zásadní dotek, pane, do srdcí lidí, aby tam vznikla víra. Já věřím, že Ježíš je můj spasitel, Ježíš je můj pán. Pane, děkujeme ti ve jménu Ježíše Krista. Amen. Amen. Now I want to ask you a question. Položím vám otázku, než se budeme modlit dál. Jsou lidi, kteří uvažují tak, že jsou tak špatný, že spasení být nemůžou. Do people ever think like that? Znáte někoho, kdo takhle přemýšlí? Now anybody here, were you ever before you got saved? God really convicted of your sins in your heart. You were convicted of sins. Zažil jste někdo z vás předtím, než jste byli spasený, usvědčení z hříchů? Maybe through the gospel somebody preached to you. Třeba vám někdo kázal, nebo jste prostě, jo? A byli jste usvědčení z toho, že jste hříšní. And because of that you gave your life. A dali jste život Kristu kvůli tomu. I want to ask you a question. Chci vám položit další otázku. Mostly those of you like witness to people. Vám, kteří svědčíte lidem často. What do you think is one of the major things that hinders people from coming to faith in Christ? Co si myslíte, že je hlavní překážka pro lidi, že nepřijdou ke Kristu, nemají víru v Krista? For sure, I know that if you don't tell people about Christ, they will. Samozřejmě, když lidem vůbec o Kristu neřekneš, tak o něm nevědí, tak to nepočítá. We have to do that for jo? Sure. Samozřejmě musíme říkat o Ježíši, ale so what would like us to pray? Co byste chtěli, aby jsme předložili Bohu a modlili se za to? Concerning Lonely. Ohledně Lonely. Now, Dasha, you are from Lonely. Dasha, jsi z Lone, řekni. Tell us what you want us to pray for Lonely. Za co se máme za Lonely modlit? Myslím si, že spoustě lidí brání přijít ke Kristu taková ta myšlenka, kdyby byl Bůh, proč se děje tohle, proč se děje v mý rodině, proč, kdyby byl Bůh, tak proč. Amen, amen. Thank God we have a flag for that. Na to máme leták. Přesně tak. Hallelujah. We have a flag. Kdyby byl proč? Kdyby byl Bůh, proč? And that's a very childish question, you know what to I mean? To je taková jako otázka dítěte, jo? You know? And that's okay. Ale dobrý. You know? I told you there when we are there in the Ládví. Ládví. To je to přesně, jak vyprávím, jak jsme byli na Ládví naposled. The man came there. Tam přišel nějaký pán a byl takový dost zuřivej. Kdyby byl proč? Právě přesně, kdyby byl Bůh, tak by neumírali malí děti a tak. A já mu říkal, pane, do you feel pain when you see that happening? A bolí vás to, když tohle to vidíte? Children and all this. Jak umírají děti? Yeah, no, no. No bolí, bolí. Vidíš. Já jsem říkal, vidíte, pane? A on řekl, you and God have the same heart. Přesně tak, vy a Bůh máte stejný srdce. Myslel pravdu? On řekl, vážně? Říkám, no ano. I said God took a piece of his. Říkám, Bůh vzal kousek svého srdce a dal ho pán, abyste cítil to, co cítí on. I said, would you be happy if you see your house burnt down? Říkal jsem, měl byste radost, kdyby váš dům hořel?
You left your children the house. Kdybyste odkázal dětem dům, nebo byste jim ho prostě dal a oni se tam prali a rvali a dělali by tam nepatřičné věci. He said, no, no. To by se mu nelíbilo. I said, God. A já mu říkám, vidíte, a Bůh to vidí stejně. God made you to feel a little piece of his pain. Bůh vás nechal pocítit kousek svojí bolesti. Bůh pláče, Bůh naříká. I said, suppose you left your children a big house. Předpokládejme, že jste nechal dětem velký dům. And then they are fighting there. A oni se tam perou. And they are destroying things. A ničej věci. And then they came knocking on the door. A vy klepete na dveře. Knocking and knocking. Klepete na dveře. And nobody wants to open. Ale nikdo vám neotvírá. I'm your father. Open. Já jsem váš otec. Otevřete dveře. Ten dům máte ode mě. Ale neotevřou. I said, that's what God feels every day. Říkám, tohle Bůh pociťuje každý den. That's why Bible says. Proto Bible říká, že nám Bůh ťuká na srdce, door, a když mu otevřeme dveře, on přijde a zachrání nás a odpustí nám. When the wife came and met him, když pak později se k němu připojila jeho žena and saw him listening to me, a viděla, jak se mnou baví a naslouchá mi, calm, a je úplně v klidu, quiet, jenom prosto v pokoji, not arguing, a nehádá se se mnou, right mind, a je normálně v pohodě při smyslech, Juma was shocked. Jeho manželka vůbec nechápala. Byla úplně v šoku. And let's look at Matthew 11 briefly, quickly. Matouš 11, pak se budeme zase modlit. This topic of if there's God, why, is very powerful. Tahle ta otázka, kdyby byl Bůh, proč, je velice mocná. And that needs to be answered very well. A je potřeba na ní odpovídat dobře. That is one of the powerful tools of Satan. Protože Satan ji využívá jako mocný nástroj. I have seen that in my own life. Viděl jsem to v vlastním životě. The devil hurt you. Ďábel ti ublíží. And he will attack you. Zaútočí na tebe. Then he will say. A pak řekne. Why did God let that happen to you? Proč to Bůh dopustil? He tried me with that. Na mě to taky zkusil. I took axe. Tak jsem vzal sekeru. Finish with him. A vyřídil jsem ho. This is how the devil operates. Ďábel takhle funguje. He will set your house on fire. On ti zapálí barák. And he said, why would God let happen? A pak řekne, a proč to Bůh dopustil? It is a powerful, one of the biggest powerful tool of Satan. To je mocný Satanův nástroj. Look at Matthew 11. Matouš 11. And verse 2 said, now when John had heard in prison the works of Christ, he sent two of his disciples and said unto him, are thou he that should come, or do we look for another? 2. Jan se ve vězení doslechl o Kristových skutcích a poslal za ním své učedníky s otázkou, jsi ten, který má přijít, a nebo máme čekat jiného? Can you imagine that? Chápeš? Such a question from John the Baptist. Takovouhle otázku položil Jan Křtitel. The person who testified of Christ. Ten, kdo jako první svědčil o Kristu. Who baptized Jesus. Ten, kdo Ježíše pokřtil. Who saw heaven open. Ten, kdo viděl otevřené nebe. And the Holy Ghost came upon Jesus. Ten, kdo viděl Ducha Svatého sestupovat who na Ježíše. Confessed with his own mouth. Ten, kdo vlastními ústy vyznal. This is the Lamb toto of God, je beránek Boží, that takes který away snímá hřích světa. This is the Son of God. Tohle je Boží syn. God gives him the Spirit without measure. Bůh mu dává ducha bez omezení. I mean, imagine John the Baptist. To byl Jan Křtitel. The forerunner of Jesus. Předchůdce Ježíše. Who prepared the way to Christ. Ten, kdo připravoval cestu Kristu. Who told the Jewish people, ten, kdo Židům vyprávěl. This is the Messiah. Tohle je váš Mesiáš. Now he's saying, tento stejný Jan Křtitel. Did I make a mistake? Říká, já jsem se splet. I mean, that's what he means. Přesně tak to vykládáme. You can have the same question in your heart. A ty můžeš mít v srdci stejnou otázku. You know, but you suppress it somehow. Ale nějak ji potlačíš. With religion. Náboženskou inteligencí. The devil did that to me. Ďábel mi to udělal. Přesně takhle se ke mně choval. He tried me big time. Opravdu hodně mě zkoušel. He would attack you, attack you. On na tebe bude útočit. On na tebe zaútočí. That's like he did to Job, you know. Stejně jako se choval k Jobovi. Job, if God loves you, Jobe, kdyby tě Bůh miloval, why did he let that happen to you? Proč tohle na tebe dopustil? And here's John the Baptist. Jan Křtitel. Asking Jesus, send the disciples to Jesus. Poslal své učedníky, když byl ve vězení, za Ježíše. And they didn't even say it secretly. A oni se ho neptali tajně. He was before a crowd. Ježíš byl uprostřed davu lidí. Pane Ježíš, a oni Ježíš, na něj volali, Ježíši, we are from John Ježíši, the Baptist. Posílá nás Jan. We have a message from John. Máme vzkaz od Jana. Just like he's teaching or preaching before the crowd. Jako kdyby tam ty poslové kázali před celým davem. He said,
Jan se ptá, jestli se jako nesplet, když říkal, že jsi Mesiáš. That's before the crowd. Před celým davem. It was not a secret something. To nebylo něco tajně večer o samotě. I think the Jews didn't know to say something secret that time. Podle mě tenkrát nikdo z nich těch Židů neuměl říkat věci tajně. Oni to vždycky vytrubovali na těch nárožích, že jo. No. Look at verse 4. Jesus said unto them, go and show John again those things which you do and hear and see. Ježíš jim odpověděl: jděte a vyprávějte Janovi, co tu slyšíte a vidíte. Slepí Slepí vidí, chromí chodí, malomocní jsou čistí, hluší slyší, mrtví se křísí a chudým se káže evangelium. 6. Yeah, go ahead. A blaze tomu, kdo se nade mnou nepohoršuje. Now read that with me, please. Verse. Read that with me. And blessed is he. A verš 6 čteme spolu. A blaze tomu, kdo se nade mnou nepohoršuje. I want you to enter into this blessing. Chci, aby si vešel do tohohle požehnání. This is the biggest blessing you can enter into, as one of the biggest you can enter into. Protože tohle je jedno z největších požehnání, do kterého vejít můžeš. In this world. Na tomhle světě. Where you are never offended with Christ. Požehnaný je člověk, který se nikdy na Krista neurazí. You don't question God. Nespochybňuje Boha. You don't doubt his goodness. Nepochybuje o jeho dobrotě. You don't doubt his love. Nepochybuje o jeho lásce. No matter what happens. Ať se děje, co se děje. I remember that we were there in Hungary. Pamatuju, když jsme byli v Maďarsku. And I told my wife. Řekl jsem své ženě. Kneel down here. Klekni si. She kneel down. Tak si klekla. Now hold my hands. We drželi jsme se za ruce. We stand in agreement. A říkám, dnes uzavíráme spolu dohodu. In this life. Že v tomhle životě. No matter what happens. Ať se děje, co se děje s náma. We will never question God. Nikdy nebudeme spochybňovat Boha. We will never be offended with God. Nikdy se na Boha neurazíme. If God is good. Kdyby byl Bůh dobrý. If God loves you. Kdyby mě tě Bůh miloval. Proč? Tak proč tohle, proč tamto? Dirty stinking demons. Hnusnej, smrdutej démon. If God. In fact, in a different place there, in a different book in the Bible, actually the Bible said that at that very moment, the Lord healed many people who were sick. Bible říká vlastně v jiném evangeliu, že vlastně Pán uzdravil v tom okamžiku právě. I wish I can find that. And velké množství nemocných. Yeah, and in that very moment, a v tom okamžiku, he healed so many people, uzdravil tolik lidí, that and then told the disciples of John, go tell John what you see. A vlastně řekl učedníkům, běžte Janovi říct, co tady vidíte. And so he actually did the miracles right there before their eyes. Vlastně, somebody find that for me there, please. Luke 7, try. Anybody look find that for me? It is that the very moment that he healed many of them. On uzdravil vlastně 7:22. No, okay. Lukáš 7:22. Right. And if I don't, and okay, saying okay, then look at verse 21. It says, and in that same hour he cured many of the infirmities and plagues and of evil spirits, and unto many that were blind he gave sight. Then said unto them, go your way and tell John what things you have seen and heard, how that the blind see, the lame walk, the lepers are cleansed, the deaf hear, the dead are raised to the poor, the gospel is being preached. V tom 20. verši je, jsi ten, který má přijít, nebo máme čekat jiného? 21. Ježíš, který právě v tu hodinu uzdravil mnoho lidí od neduhů, trápení a zlých duchů a mnoha slepým daroval zrak, jim odpověděl, jděte a vyřiďte Janovi, co jste viděli a slyšeli. Slepí vidí, chromí chodí, malomocní jsou čistí, hluší slyší, mrtví se křísí a chudým se káže evangelium. A blaze tomu, kdo se nade mnou nepohoršuje. Poslouchej. Poslouchej. Každý z nás tady může skončit v pekle. Každý z nás může odpadnout. Může odpadnout. Na základě toho, co se stalo tady. That was a big temptation to John the Baptist. To bylo pro Jana Křtitele obrovský pokušení. He has opposed Herod's marrying to Herodias. Jan stál proti sňatku Heroda s Herodias, což byla jeho švagrová. He told him,
On mu řekl, že to není podle zákona, že je to nezákonné, aby se oženil se svojí švagrovou. And because of that he was put in prison. Za toho uvěznili. And then came the day of the birthday of Herod. Pak to skončilo tak, že Herod slavil narozeniny. The Herodias daughter danced. Herodias dcera tančila před ním. And pleased Herod so much. A zalíbila se Herodovi velmi. All that were in the party. A všem, kteří na té party byli. The young woman danced like a serpent. Ta slečna, ona tančila jak had. She shook her body there until. Tak se natřásala. Every demon in hell anointed her for that. Pomazali ji všichni démoni z pekla. And the king said, whatever you want. A král řekl, cokoliv si řekneš, I'll give it to you. To ti dám. Even the half of my kingdom. Až do poloviny mého království. Poor kingdom. Ne, ubohý království teda. The wealth of the world. Bohatství světa is in the hand of the wicked. Je v rukou bezbožných. I heard of a millionaire in France. Slyšel jsem o jednom milionáři ve Francii. One night he gave a prostitute $1 million. Který dal jedné prostitutce za jednu noc $1 million. $1 million. One of the big billionaires in America. Jeden z velkých miliardářů v Americe. He was worth up to 8 billion. A jeho majetek v hodnotě 8 miliard. He told the prostitute woman, if you would marry me, I'll give you half of my. Jedné prostituce, že když se s ním ožení, tak jí dá polovinu majetku. When I die, až po smrti. I'll give you half of my wealth. Polovinu majetku odkážu. This the woman is a stripper, you know. Ta žena byla stripterka. It was in the news for a long time for some reason. Bylo to ve zprávách. And the girl agreed. A ta slečna souhlasila. And married him. Vdala se za něj. And married him unto death. A opravdu až k smrti. A year and half he was. Jo, že prostě jako to, a on opravdu umřel za rok a půl. So the woman became a billionaire. A z té ženy se za rok a půl stala tím pádem milionářka. The wealth of this world. Bohatství tohoto světa. If you see how the rich people make money. Kdybyste viděli, jak bohatí lidé vydělávají své peníze, co s nima dělají s těma penězma, to, pro co ty dřeš jak kůň, a dostaneš za to za měsíc 20 tisíc, they won't even pay that salary in time. Won't even pay your salary. To ani nezaplatí prostě, nebo ti vůbec nezaplatěj. They'll give it to a demon-possessed woman for a night. Tak někdo to dá. A million, 10 million crowns. Někdo dá milion, 10 milionů démony posedlí ženský za jednu noc. And so, the young woman ran to the mother. No, takže ta mladá utíkala za mámou. O co mám žádat? Tell him to give it. Řekni mu, ať ti nechá přinést hlavu Jana Křtitele. So John has preached Christ. Jan kázal Krista. And then he got involved in this politics, maybe. Pak se zapojil do téhle politiky. If he had kept quiet. Kdyby býval mlčel. Maybe wouldn't have been arrested. Možná by ho nezatkli. If he had kept on preaching Jesus. Kdyby dál kázal Ježíše. And not meddle with who marry who. A nezapojoval se do toho, kdo se s kým oženil. Maybe he wouldn't get into that trouble. Možná by ten problém neměl. It's always good to stay within your boundary. Ono je dobré držet se ve svých hranicích. Somebody say hallelujah. Hallelujah. Just keep preaching Jesus. Kaž Ježíše. Don't worry about who marry who. Nezabývej se tím, kdo si koho vzal. If he married him or didn't marry, it doesn't make him a righteous man. He's a sinner. Prostě, jestli se Herodes oženil s tou nebo s Makovou, spravedlivý stejně nebyl. But anyway, no nic. Because of that he was put in prison. Jana kvůli tomu uvěznili. And his faith was tested. A jeho víra prošla zkouškou. Every one of us. Každý z nás. In our lives. V našem životě. Your faith will be tested. Naše víra projde zkouškou. And much more those of you that really love God. A hlavně víra těch, kteří opravdu milujou Boha. Your faith. Tvoje víra will be tested. Projde zkouškou. And what is the test? Jakou zkouškou? If you question God. Jestli začneš spochybňovat Boha. If you become offended. Jestli se urazíš. When you start, if you start saying, Pane Bože, proč? Jestli začneš říkat, Pane Bože, proč? Proč? Pane Bože, proč? You are already on the edge. Tak to už jsi na hraně. Instead, humble yourself and say, Lord. Radši se pokoř a řekni, Pane. I know you love me. Já vím, že mě miluješ. I don't understand what is going on. Já nerozumím tomu, co se it děje. Doesn't feel good. Vůbec to není příjemný. But nothing. Ale nic. Can separate me. Mě neoddělí. From the love of God. Od Boží lásky, která je v Kristu Ježíši. You love me. Ty mě miluješ. You died for me. Ty jsi za mě zemřel. You saved me. Ty jsi mě spasil. If not for you, kdyby nebylo tebe, tak bych dávno zahynul. No matter what happened, ať se děje, co se děje, Pane. I know you are good. Já vím, že ty jsi dobrý.
And I know you are God. Vím, že ty jsi Bůh. And I know you are wonderful. A vím, že jsi úžasný. Lord, help me. Pane, pomož mi, to understand, abych rozuměl what is going on tomu, in my life. Co se děje v mém životě. God is never your enemy. Bůh není tvůj nepřítel. No matter what happens. Ať se děje, co se děje. Even if you are attacked in your health, i když máš útoky na zdraví, finances, na finance, in your family, na rodinu, in your marriage, na manželství, in any way of your life, v jakýkoliv oblasti, don't question God. Nikdy nespochybnuj Boha. Bůh je dobrý. There is no evil in God. V něm není žádné zlo. Hallelujah. No evil in God. V něm není žádné zlo. You may go through temptation. Třeba projdeš pokušením, třeba projdeš útoky, třeba projdeš utrpením, don't question God. Ale nikdy nepochybuj o Bohu. All the devil does. Ďábel dělá jen to. Is to see if you can question God. Že se chce tě donutit, abys spochybňoval Boha, pochyboval o něm. So he, you can be plucked out of faith. Proto aby tě vytáhnul z víry ven. And then he will destroy you. A tam tě zničil. Devil told me that. Ďábel mi řekl. I said, you're an idiot. Tohleto a já mu říkal, ty jsi idiot. I mean, I did it like in a very natural way. Já jsem se k němu choval velmi přirozeně. I was so angry. Já byl naštvaný. How dare you tempt me like that? Jak si můžeš vůbec dovolit mě tímhle pokoušet? You are so stupid. Ty jsi ale tak stupidní. You're so stupid, devil. Říkám mu, ďábel, ty jsi tak stupidní. Do you know where God picked me from? Víš vůbec, odkud mě Bůh vzal? Víš, kde mě našel? What, even this, on this earth. I na zemi. I have no right to question God. I jenom z toho, co mám na zemi, nemám právo spochybňovat Boha, i kdyby mě zabil. I came out of death. Já vyšel ze smrti. He took me out of death. On mě vzal z hromady smrti, z pout, z beznaděje. If not for Christ, I've been in hell. Kdyby nebylo Krista, dávno jsem v pekle. Why would I question God? Proč bych měl pochybovat o Bohu? Protože jsem prošel nějakou zkouškou. I said, devil, říkal jsem Bože, ďáble, na mě neútočí Bůh. It is you, stupid devil. Ty pitomče na mě útočíš. You know, a moc you are, I have defeated you. Dobře víš, že jsem tě porazil. Get out of here, Satan. Vypadni odsud, Satane. A zmiz. Vy Evropani. You better pick up your heart right away. You better prepare yourself. Připravte se. Prepare your heart. Připravte své srdce. And don't think you are too important. Nemyslete si, že jste extra důležitý. Don't think you are too useful to God. Nemyslete si, že jste pro Boha moc důležitý. And don't think you've done so much for God. A nemyslete si, že jste pro Boha tolik udělali. That God don't even dare let anything happen to you. Že Bůh si nesmí dovolit něco na vás dopustit. That is the highway to hell. To je cesta do pekla. No matter what you've done for God, or God has done through you. Ať jste udělali pro Boha cokoliv, ať Bůh skrze vás udělal cokoliv. Whatever happens to you. Ať se s váma děje cokoliv. Don't question him. Nikdy o něm nepochybujte a nespochybňujte ho. Somebody say hallelujah. Řekni haleluja. And by the way, mimochodem, it is not him hurting you. Stejně vám neubližuje on. In fact, God has no right to hurt you. Faktem je, že Bůh nemá právo vám nijak ublížit. He has no right. On nemá právo to hurt you. Vám ublížit. God had no right to put pain on you. Bůh nemá právo dát vám bolest. He has no right. On na to nemá právo. He lost the right. On o to právo přišel. On the cross. Na kříži. He put all the pain on všechny Jesus. Bolesti uvalil na Ježíše. All the sickness, všechny nemoce, all the diseases, všechny choroby, all the judgments všechny soudy za naše hříchy he put them on Jesus. Jednou provždy uvalil na Ježíše. Haleluja. He will never break his own word. On nikdy neporuší své slovo. He will not say, well, maybe Christ is suffering enough, let me put some more suffering on you now. Nikdy neřekne, hele, asi jsi málo trpěl, já ti trochu utrpení přidám. Christ didn't suffer enough. Kristus netrpěl dost. Didn't pay all the price. Nezaplatil všechno. So you pay some by yourself. Je taky potřeba, aby si doplatil, co zbývá. No. Ne. That is not God. To není Bůh. We many times we suffer. Často trpíme. Because of our ignorance. Jen kvůli ignoranci. And stupidity. Jen kvůli neznalosti. And foolishness. Hlouposti. And we open the door to the devil. A tím otvíráme dveře ďáblu. And he takes his chance. A on to zneužije. And all he want on chce is to attack jen you so to, much. aby na tebe zaútočil, so you will begin to question God. Natolik, aby ty si začal spochybňovat Boha. Já jsem se modlil a věřím. Četl jsem Bible. Četl jsem, vyznával jsem. Dělal jsem všechno dělal. A proč? Tak proč? So the story I was in Dobříš. Když jsem byl v Dobříši. Years ago. Před mnoha lety.
Kozhorský was pastor. Když byl pastor Kozhorský pastorem do Příši. Finished Sunday morning. Neděle ráno skončil jsem kázání. Mama came to me and said, přišla za mnou jedna paní a řekla: "Podívej se na to. Já jsem Boží dítě a mám takovejhle hrb." That was the first Czech word I know of the first time. To bylo jedno z prvních slov, který jsem se naučil v češtině: hrb. Bolí mě. Taková babička. Hrb. I felt so compassionate. Já cítil takový soucit. I felt so bad. Tak špatně mi z toho bylo. I wish I could take axe and kill that devil. Já bych toho ďábla nejradši sekerou ubil. And I put my hand there. Tak jsem na ní položil ruce a modlil jsem se. Tak moc. When I took my hand, a když jsem tu ruku sundal, ten hrb zmizel. From her back. Už ho neměla. Right here before the whole church. Před celou církví. It is not God hurting you. Bůh ti neubližuje. It is not God hurting your son. To není Bůh, co ubližuje tvému synu. To není Bůh, kdo ubližuje vašim dětem. To není Bůh, kdo ubližuje vaší rodině. Bůh není zlý. God cannot blind your child. Bůh tvému dítěti slepotu nedá. Bůh nedá nemoc tvému dítěti. Bůh nedá chromý, nebude, ať nezařídí, že tvé dítě bude chromý. Rozumíš mi? Bůh nemá žádnou zásobárnu rakoviny, kterou rozděluje lidem. Evil is from evil. Zlo pochází ze zla. It's from the devil. Z ďábla. Join your alliance with God. Připoj se k Bohu. Submit yourself to God. Podřiď se Bohu. Keep thanking him. Děkuj mu. Keep believing him. Věř mu. Keep worshiping him. Uctívej ho. Keep confessing. Vyznávej, že Kristus vzal tu nemoc na sebe. Že ďábel je lhář. Ďábel jsi poražen. A ve jménu Pána Ježíše Krista musíš odejít z mého života. Odejdi z mého dítěte. Odejdi z mého manžela. Odejdi z mé rodiny. Odejdi z mých financí. Proklínám tě a vykazuju. Já nebudu nikdy pochybovat o Bohu. Nikdy se na Boha neurazím ve jménu Ježíše. Jeden z nejsnadnějších způsobů, jak vyjít ven z problémů, je děkovat Bohu v té situaci. Děkuji ti, Otče, že ty jsi to na mě nedal, tohle není od tebe, já tě uctívám, tobě budu dávat slávu, chválu. Ďábel z toho šílí. Místo toho, aby se na Boha rozšílil, on ho ještě uctívá. Uctívej Boha dál. Děkuj Bohu dál. A ďábel uteče. Haleluja. Pojďme se postavit a modlit za ty, kteří budou v neděli pokřtěný. Ať je Pán připraví a připraví nás všechny. Haleluja, haleluja, haleluja. Father, we thank you tonight for děkujeme bringing us ti, Otče, že jsi nás přivedl na tohle místo. Děkujeme ti za Ducha Svatého, nádherného Ducha Svatého a milost, kterou jsi na nás vylil. Pane, běž před námi dolů, připrav nám cestu. My zasvěcujeme do té mocné ruky. Pomož nám poskyt se, modlit se tyto dny v přípravě na ten evangelizační výjezd. Pán Ježíš Kristus, ať je oslaven. Pozvedáme ruce ve jménu Pána Ježíše Krista v autoritě nad každým zlým plánem a každou zlou silou v lounech v celé té oblasti, které jsou postaveny proti nám a proti té evangelizaci, každá moc v lidských nástrojích přikazujeme ve jménu Pána Ježíše Krista plány svázat ve jménu Ježíše. Strháváme ty mocnosti strůnu ve jménu Ježíš. Vyvyšujeme Ježíše nad louny a celou tou oblastí ve jménu Ježíše. Všichni řekneme Amen. Haleluja.